Začal lidi, já vás vítám dnešního videa. Dneska je tady zajímavá Fortune Zdenec. A dneska tu máme takovou challenge, že co taká rarita zbraně nám padne z první čestky, tak takovou raritu zbraní už můžeme používat po celou hru. Na Healy a Shieldy se to nevztahuje. Materiál taky můžeme brát všude. A jo, určitě si k tomu chceš ještě něco říct. Užijte si video a určitě dávejte lajky a odběry a jdeme na to. A když tady bude nějaký pořádný číslo lajků, tak ještě to upravíme tím, že jaký materiál nám padne z té čestky, tak takový materiál budeme moct používat do konce hry. Ale to můžeme natočit až v dalším díle, nejdřív si vyzkoušíme, jak je to vůbec těžký s těma zbraněma. Ale tím materiálem to taky bude dobrý. Lidi, jak jste si všimli, tak v lobíčku jsme měli stejný skiny, měli jsme jináčí UP skiny, ale vzali jsme si šedý, takže aby jsme trošku ladili, takže určitě dávejte lajky za to, že jsme si to dali jako takhle do šedý a máme tam i fialovou barva, takže za to by se určitě zasloužil like, co myslíš? Vlastně já. A my jdem teda jako na to, kam si padnem? Jo, možná bych chtěl tiltet, ale hnedka takhle. Tiltet jo, hnedka takhle ze začátku, ty vole. A můžeme brát na mé zbraně, když nenajdeme čestku zatím. Jo. Okej. Já bych dal, že jo. Kamo! To jsem trošku vřetí. Ale padla mi i modrá harpuna. Mám nok. Čmenu, a šestá, tak hele, jdu na to, jo. Tak co máš? Jo, pohoda, mám zelenou. To mám celý inventář, kámo, zelený. A tak tady máš to AKčko. Hej, hele, u mě je týpek, jo? Jo. Počkej, nemluv. Kámo, ty vole, za ty nevole. Počkej, vydrž, nemluv. 5 minutes later. Potřeboval. Jenom ho slyšet. Au! Onok! Je mě týpek. Pojď mi pomoc. Fuck! A jsem dead. What? Já přežil? Já jsem se sklouznul po té síti, kámo, jak je tady na ty, jak se tomu říká, ty vole. Hele, první čestá. Zelená, let's go. Kámo, to je jako nejlepší, no. Čumo, dostane bídu, tady ten. Flashback. To zpráv, kámo, brother. Kámo, on má černý skin. Kam mě to nejde otevřít, ta čestka. Ale je to někde u tebe? Je. Tak zelená. To se spos! A něco píše, počkej. Že byl na fotbale. Promiň, byl jsem na fotbale. Hej kámo, víš co mi padlo z první čestky? Tak aspoň víš, co by ti padlo. No, tak tam úplně nedoletím. No, on asi v roky bude často. Kamu dostal, kámo, docela. Roky. Já jsem mu to dělal, chudáka. Tak, komrdám. Dostal. Pistolkou, kámo, na něj. Kámo, dostal jsem snipe. Aspoň fial, o. Co ti vezmu? Dík. Mám tvojí kartu. Neber to. Já už... Já nevzal. A zdar. Ha! Vy mrtky. Pičo! To. Já je to.
Máš to tady. Díky. Tamhle týpek, jo. Mrtvej. Jo, pojď sem pod kořeny. Bálo, pod kořeny. Stůj! Ale ty jsi na dálku, já jsem hodně na blízko, ty vole. To jsem kreten! Já to slajdu dolů. Kámo, čak, kanon! No, ten holem. Kámo, ne. Ne. Ten týpek to tam dobře nastražil. On to. Ten dead. Ten dead. Kámo, ten týpek tam dal ten čak kanon. A mířil na něj. Takže... Kámo, ne! Kámo, what? Moci. Otevírám. Zelená, let's go. A já nevím. No, ty jsi měl ne, přece. No měl. No, jo, to jako takhle mi tyky, jo, to asi jo. Já nemám makro. Kamu dostal? Strašně moc dostal. No, já taky. O-o. Kámo, co to je? Hej, to si jedně chci. Najdrž to. Kámo, to nedáš. Já vím. Ach jo, kámo, proč je to tak těžký? Nice. Dobil, ten druhý je mrtvej. Yes. Kámo, hezky ty. Kamu viděl? Kamu, jo, už jsem se lekám, to je tornádo. Pičo. Kamo, jaká je pravděpodobnost, že tam bude skurvený týpek? Kamo, to je ten týpek, kterýho jsem tam volen, to střílel. Flashback. Já nemám makro. No, no, to je ten týpek, který mi ukradl ty abilitky. Jo. No, jako to poznáš podle zvuku, jo. Co ti padne z legendary? Nebo jako proč? Kamo, ty tam pouštíš vole nějaký polohy čokla, vole. Jak čokla, pejska, vole, ty zmrde vyjebanej. Oh my god! Vole. Kamo, zrovna uhne, chápeš to? Mrtvej. Oh, já taky. Kamo, za tebou, jo? Je. Jasně! Pojď, Vyprcanče! Co?